Podařilo se mi otevřít něco šíleného. Po dohrání Vingmany jsem dostal jako drop novou bednu a jelikož jsem měl pár euro na Steamu, tak proč ji neotevřít? No, jen si poslechněte tu reakci. <tějí> Ano, sice je to totální trash nůž, ale aktuální buy order je na 250 euro na Steamu, což není zrovna málo. Je celkem vtipné, že první nůž, co jsem kdy otevřel, je ten nejnovější a zároveň mi padl jen ze čtvrté kW bedny. Na marketu ho ale prodávat nebudu, protože přesně na tomto noži si ukážeme, jak nakupovat a prodávat na buffu. Pro ty, co bav neznají, tak je toto to nejvýhodnější místo, kde nakupovat a prodávat skiny. Video by mělo být do dvou týdnů. A abyste taky něco mohli vyhrát, tak se zapojte do měsíční giveaway. Více informací naleznete v popisku. Tady máte další videa, na která byste se mohli podívat. Já vám děkuji za slednutí a zatím ahoj.